hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 894 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 9 hodin 10 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 574 linky F3 dopravce České dráhy ze stanice Břecla s příjezdem 9 hodin 13 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Attention please. Delay announcement. The Railjet train number 574 service EX3 operated by České dráhy from Břeclav arriving at 09:13 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1002 dopravce Regiojet ze stanice Opava Východ s příjezdem 9 hodin 7 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1002 operated by Regiojet from Opava Východ arriving at 09:07 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Rychlík číslo 894 linky F18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 9 hodin 10 minut přijede nástupiště číslo 2. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 930 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem 11 hodin 43 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události.